Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašich láskovin. Já si tady jenom domíchám karty a mrkneme se na to, co vám ty kartičky vinšujou.
ve svém poselství. A jednu kartičku ze zlatého kartopádu. No, ta se obrátila k světu. Přečteme. Vy sami o sobě. No, vy sami o sobě jste docela dost pracovití, houževnatí. Docela se jakoby oddáváte práci, protože práci, kterou děláte, máte rádi, anebo jste se ji naučili mít rádi, což vám dává poměrně dost síly. I mi tam chodí, že tím, co děláte, tak vlastně splácíte částečně svou karmu a získáváte i nějaké duchovní vhledy pro svůj vlastní život. Toho druhého voláte tím, že vlastně se vědomě vzdáváte minulosti, vědomě se rozhodujete pro něco nového. Je to zcela vědomé rozhodnutí, není to nic náhodného nebo co by vyplynulo z vašeho podvědomí, ne. Vy se jakoby rozhodujete pro nový život, pro nějaký excitement, pro nějaké vzrušení a to toho druhého jako vlastně přitahuje. To, co přinášíte tomu druhému, je hodně radosti. Jo, vy jste v podstatě dost radostní, jste dost free, jste dost uvolnění. Je to tady až dané do takové té dětské radosti a zároveň mi chodí, že do toho vztahu přinášíte i poměrně dost přání. Jo, je to karta, která ukazuje na vaše přání, který máte a který se můžou třeba realizovat. A druhého odháníte tím, když začnete jako rozhodovat a taky tím, když začnete jako být úspěšní. A mně chodí, že tohle je v tom případě, že o tom pořád mluvíte dokola. Jo, co se vám povedlo, co jste dokázali, to toho druhého úplně jako odradí. Na čem nesejde, je právě to, co jsem teď pomenoval, co jste dokázali, jestli jste slyšet, jestli jste vidět, na tom vůbec nesejde. Tomu druhému nesejde na tom, jak moc jste úspěšní, asi se to dotýká té práce, co jste všechno dokázali. Vlastně ho to bude nudit, když mu to budete říkat. Jo, tohle si realizuji v práci a pro vztah mi přinese jenom tu radost, to mi bohatě stačí. Já mám taky práci a taky o tom nikomu nevyprávím. Jo, takže tady je určitá ambicioznost. Co se týká toho druhého, tak buď je v zahraničí, nebo je mezi vámi nějaká vzdálenost, je tam u něj cítit hodně velká jako rychlost, svěžest, i v myšlení čeká na nějaké zprávy a také je nositelem nějakých zpráv, jakože je předává. A mimo tohleto ještě mi chodí, že mu toho spoustu visí nad hlavou, už jenom to jako na něj spadnout. Jako nějaký novinky, změny, velký, rychlý. On vás volá tím, že nemá jako dostatek, nemá hojnost, ať už peněz nebo lásky. On vás volá tím, že vlastně vám nemůže nic dát, že vám nemůže nic nabídnout. A tady jako úplně, tak jak jsem tady cítil tu ambicioznost, tak jak je jí tady moc a moc toho úspěchu, tak říkají karty, tak vlastně on vám nemá co nabídnout, jako on vám nemá co přinést. Možná, že má nějaký peníze, ale rozhodně ne jako tolik, co by vás jako ohromilo. On je jako obyčejnější v tomhle tom smyslu. To, co přináší, jsou nějaké ideje, nějaké duchovní hodnoty. Přináší vám ochranu. Otázka je, jestli vy tu ochranu využijete. Pardon. Se omlouvám, dorazil pošťák. Takže to, co přináší, je ta ochrana a podle mě může právě vadit ta vaše jakoby úplná taková soběstačnost, jo, že pak tam nemá co právě nabídnout. Čím vás odhání je, když začne být jakoby tím mužem, tím, kdo rozhoduje. V případě ženy, jako kdyby
jste se ptali na ženu, což nepředpokládám. V případě ženy by to bylo jako žena v hodně mužské energii. Takže vlastně, jakmile on začne rozhodovat, nebo ona začne rozhodovat, tak to je jako pro vás jako velký zásek. Odežene vás taky velkým egem. Konec konců, to ego tady může být. Konec konců máme tady císaře, velekněze, což jsou karty velké arkány. Jsou to vlastně dvě vele důležité jakoby postavy, takže vás může odhánět i svou vlastní jako důležitostí. Což je zajímavé, že to trošku u vás taky nemá rád, takže mu můžete být dobrým zrcadlem vlastně. Na čem nesejde je to, jestli se baví, jestli něco oslavuje, nesejde na tom, jestli se setkává s přáteli. Nesejde na tom, protože tím pro vás nebude atraktivnější, pravděpodobně jeho přátelé nebo její přítelky je nebudou zrovna šálek vaší kávy. Výsledná energie je ale vítání, jo, jakoby pozvání. Chodíme, že vlastně, pokud nikoho nemáte, je dost pravděpodobné, že tyto dvě osoby se setkají u přátel, ku příkladu, jo, na nějaké chalupě nebo během víkendu při nějaké grilovačce. A v případě, že jste spolu, tak ta výsledná energie je, že vy budete někoho vítat. Že vlastně to společné po tom, co máte, je, že přivítáte více lidí jakoby ve svém kruhu. Jo, a to rozbije trošičku ty nesouladné energie. Z andělů hvězdného Avalon tady máme Aridliela, což je vykoupení, postup. A říká, je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. Přijmi, co je, poté konej a opust situaci. Jak bys o sebe mohl pečovat? Je jednoduché pečovat o sebe, když se daří. Vykoupení jako odměna statečný. Mně chodí, že to víc směřuje k němu, nebo k ní, protože tady jsme říkali, že je nějaký nedostatek a i ta karta směřuje k tomuto oblouku toho srdíčka. U karty jak nahoře, tak dole tady máme mikrokosmos. A mikrokosmos je o tom uvědomit si, že se ve mně odráží vesmír. Je to o tom, že to, co mám uvnitř sebe, pak ovlivňuje ten vnější svět, takže já si potřebuju čistit tu svoji polovinu vztahu pořád dokola. Jo, aby se tady i něco měnilo. Z hvězdného poselství žehnej lidem na cestu. Takže docela je pravděpodobné, že tady může dojít k nějaké rozluce. Jo, i když přímo ty karty na to tady nemáme, tak vidíme, že tady je nějaký nesoulad. Máme tady vykoupení, postup, opuštění starého. A vy, pokud se ten druhý rozhodne, že vás opustí, s tím nic neuděláte, tak mu požehnejte na cestu. A rozhodně mu tam neposídíte, ale nic protichůdného. Z kartopádu. Když se cítíš šťastný, jsi krásnější než kdy předtím. Spokojenost sama se sebou ti otevře nové možnosti. Někdy je třeba vybojovat své místo a teď je ten čas. Přijde mi, že to štěstí dokážete cítit, ale chodí mi, že právě to štěstí vám může otevřít ještě nové jakoby, brány k novým vztahům, k jiným lidem. Takže u tohle z toho srdíčka mám dojem, že tady se nejedná o nějak velké trvalé spojení, možná o nějaké dočasné, možná, že tu nějaké spojení už dochází ke svému závěru a vy potřebujete otevřít nové dveře. Tak ať v těch nových dveřích někoho příjemného najdete. Mějte se krásně. Pa, pa.